pozdravuju, jsme tady zas. Máme výhodu, manželka si šla lehnout k televizi Nova. Nějaké romantické komedii nebo něčemu, tak budeme mít klidná videjko. Třeba uslyšíme ze zádu, jak se nám tady směje. Tak, minule jsem vám slíbil nějaké video ohledně čištění přívodní odvodní hadice do externího filtru plus samozřejmě ty trubky, které jsou jakoby rozcikovací lampa, kterou sice už nemám, ale jsou tam ty přechody do akvárka plus ještě odsacího koše, ta trubka, která už je zanesena poměrně hodně řasou. Tak, začal bych tím, že jsem si zatím nepořídil originální kartaček nebo štěteček na ty hadice s tím lankem, protože nevím, jak to lanko je měkké nebo tvrdé a ty hadice jsou poměrně dlouhé. Takže jsem si tady našel takové plastové, taky tvrdý plast, takové lanko. Má to 3 metry, je to tvrdší, takže už jsem to jednou zkoušel, dostanu se s tím poměrně daleko, dostanu se s tím až od těch vyústění do akvárka přes celou tu hadici, která má 2 metry, ta jedna je kratší, jedna je další. A podařilo se mi s tím dostat až k filtru. Ano, až k filtru, děkuju. Na ten začátek jsem použil štěteček nebo kataček, který byl původně učený k tomu vnitřnímu filtru, který na čištění toho čerpadílka, té vrtulky a tak dále. Přidělal jsem to tady SK paskama, je tam takové očko, které jsem na to nasadil a i vlastně na ten plast. Tím pádem to nemá žádnou šanci se odnikud ani ven ani dostat, kdyby to zůstalo v té hadici, doufám, že ne. Vyzkoušíme, uvidíme. Takže mám tady připraveného sinátora, který mi pomůže s odebráním vody nějaké plus vyprání před filtru ve filtraci. No a potom odpojíme ty hadice a ukážeme si to očištění. Minule jsem to zkoušel, tak jsem udělal jsem takovou chybičku, kdy vlastně já jsem ty hadice projel tou štětkou, ale nenapadlo mě ty hadice propáchnout do kýbla třeba někde, nebo to čerpadlo pustit ještě bokem. A připojil jsem ty hadice zpátky na tu rozstřikovací rampu a ve chvíli, kdy jsem to čerpadlo, ten filtr pustil, tak z té hadice, prostě ten dvoumetrová hadice s tím bordelem vyčištěným, se veškerý, normálně se vystřelil do toho akvária a to akvárko bylo úplně černé. Takže jsem potom ještě musel znova měnit čtvrtě akvárka vody. Takže dneska zkusíme vymyslet něco jiného, aby jsme teda nepustili, neudělali tu samou chybu. Takže jdu si to připravit a zase se přihlásit. Můžeš vypnout zemí. Tak, vzhledem k tomu, že nebudeme čistit jakoby media ani odkalovat dno, takže si odpustíme jenom tady do kýbla, plný kýbel té vody z akvarka, to bude tak třetina akvaria, což nám stačí. Sebíku, prosím tě, potáhni mi tu vodu do toho, tu hadicu a potáhni pořádně, jo, prosím tě. Nadechni, vydechni ven a teď potáhni. Tak, teče? Super, povedlo se. Kýbel je samozřejmě vyplachnutý, vykartačovaný, vydrhnutý, protože jeho manželka používá i na jiné věci. Takže odebereme si plný kýbel vody a potom v tom kýblu vypereme vlastně před filtry. A potom můžeme vyndat ty, odpojit ty hadice a vyndat ten sací koš s těma trubkama a tak dále. Tak, trošku nám svítí sluníčko, více než je zdravo, ale nevadí. Chtěl jsem vám ukázat jednu věc, a to tu. Že vám prosvítím tu hadici u toho filtru, takhle vlastně otevřený filtr. Nevím, jestli mi podařit, mám plné ruce. Tak. Já vám prosvítím tu hadici a dívejte se, tam je vidět, když asi moc to špatně vidět možná. Musím z téhle strany. Teď to je hezky vidět možná trošku. Vidíte sami, že ta hadice je fakt špinavá. Takže za chvilku si ukážeme, jak tam strkám tu štětku s tím plastem. Tak,
čištění trubek pokračuje, takže si uděláme místo a vytáhnu ty věci z toho akvárka a tady vám to asi to video zrychlím, bo tady to bude nezaživné. Uvidíme, co s tím bude udělat, takže udělám si pořádek a vyčistím ještě sobě trubku rychle a jdeme na to. Snad to bude vidět špinavou trubku od sacího koše se sacím košem plus ten difuzorek, ten je nový, tak ten je relativně čistý, nicméně vyčistím ten kousek trubky a hadičku, opět to vyčistím tou štětkou a přihlásím se. Tak, máme vyčištěnou dlouhou hadici k filtru, ještě uděláme krátkou. Tak, trošku to zrychlíme, krátká hadica. Až k filtru, není problém dostat úplně k filtru. Filtr je to kousek. Trošku to zkrátíme to video. Tak. Ano, jsme zpátky u videa, přesně tak, a teďkom si zkusíme, podíváme se na to, že dokud, jak jsem vyčistil ty hadice, tak ty hadici je pořád ještě neskutečný bordel, takže tady nechám si na to držet hadicu do kýbla a uvidíme, co poteče z té hadice, když zapnu to čerpadlo, když hadci kož nasáje čistou vodu za kvarka a prožené to přes ty hadice, se by kudy to kousek, když to hadiče hadí vidět, tak, a je vidět ta voda, jo, tak, a do kýblu se trefí. Tak, pozor, napínám. Budu muset ozdušnit filtr, tak si to letějte. Tak, ten filtr se rozjel. A sami se pak podíváme. Držte se vykutovat takhle. No. Kopl z toho videa. Sami vidíte, jak ta voda v tom kýblu je kalna. Akce hotová, nevím, jestli to bude vidět, filtr je zpátky na místě, zapojený, už je zaplý. Tak zkusím to procvítit tím světlem tady, vidíte sami, že ty hadice jsou čisté, takže už by to mělo být OK, mám zapnuté přisvícování, takže nevím, co to udělá s akvarkem. Tak a tam mají, vidíte vzadu, tu trubku od toho sacího koše, že je úplně čistá, než jak vypadala, špinavá. To samé platí tady o tom difuzorku nebo difuzerku a tou hadici. A i tady možná bude pěkně vidět, snad možná, to zkusím prosvítit, ale i vidět, že jsou ty hadice úplně čisté.
Tak, já zkusím z dálky to akvarko s tím přisvítem, to není úplně ono. Tak, já to zhasnu a zapnu znova video. Takže mám zhasnuto. Tak, teďko zkusíme ještě jednou. Všecko je vyčištěné, všecko je čisté. Teďko chvilku bude trvat, než ta voda samozřejmě malinko vždycky se zakalí a dá jsem tam i hnojivo na rostlinky plus vyživu pro bakterie do filtru, protože jsou vyčištěné před filtry. Tak, tady ještě jsme si jednou bavili o té rostlince, takže má třetí list, který se pomalinku roste. Tak. Takže doufám, že bude větší. Tak, uvidíme. Tady máme ještě něco. Ještě se podíváme, zase si dívám, že jsem naházel do difuzoru kameně, do CO-čka. Takže za chvilku by se to akvarko mělo asi pročistit trošku a být všechno v pořádku. Ryby některé vystrašené vždycky po tom čištění, ale dneska to bylo bez odkalování dna a vypustil jsem jenom asi fakt jenom 10 cm ani ne možná vody na proprání těch předfiltrů. Tak zase příště něco nového. No. Ještě jeden malý vstup. Tady tato rostlinka, která vypustila vlastně tenhle ten nový list. Tak se dívám, že tady velice krásně, rychle a dlouze vyrůstá další list. Takže se pomalinku rozrůstá, tam bude hezká ta rostlinka, se mi líbí. Takže je to klasika všechno.